Mučící nástroje byly po tisíce let jedním z nejtemnějších tajemství lidstva. Hrůzné vynálezy, které měly drtit, napínat, pálit a působit maximální bolest. Které z nich ale byly nejpodivnější a jak fungovaly? V našem pořadu pronikneme do historie těchto nástrojů, která je opředena neuvěřitelnou krvežíznivostí. Oblékal šílený římský císař své oběti do hořlavé látky? Mohli dávno věcí mučitelé vynalézt zařízení, které rvalo kosti na kusy? A mohl skutečný hrabě Drákula způsobit vleklou smrt svým nepřátelům tím, že je nabodnul na kůl s přesností chirurga? Toto jsou některé z nejděsivějších vynálezů smrti, které ve vynálezech dávno věku prozkoumáme. History uvádí vynálezy dávnověku. Mučící techniky. Historické spisy vypovídají o poraněních, mrzačení a úmrtích způsobených mučícími nástroji. Jsou ale záznamy přesné? V našem pořadu se sešla skupina expertů, aby prověřili, jak některé z těchto vynálezů skutečně fungovaly. Naše zkoumání zahájí fyzická zkouška toho, jak lze pnutím roztrhnout tělo. Po tisíciletí se tělo natahovala, aby trpěla bolestí. Tento typ mučení se prováděl různými způsoby, ale podstata zůstávala stejná. Natahovat člověka, dokud ve svém nejslabším bodě prasknul. Existují historické záznamy o tom, jak toto napětí na tělo působí, ale dosud bylo k dispozici jen málo vědeckých důkazů. Za nejslabší část těla považujeme tradičně klouby, protože ty nejsou spojeny kostmi. Kost se má za velmi tvrdou a odolnou vůči působení síly. Pokud má něco prasknout, tradičně to bude kloub. To ale nemusí být vždy pravda. Co když dávnověcí mučitelé vynalezli nástroj, který vyvíjí na tělo tlak takovým způsobem, že klouby zůstanou nepoškozené a místo toho budou praskat kosti? V žádné pořádné mučírně nesměl chybět skřipec. Je to naprosto nepostradatelný přesvědčovací prostředek. Skřipec byl poprvé použit v antickém Řecku a těšil se oblibě tisíce let. Mučení bylo uznávanou součástí právního systému antického Řecka. Řečtí občané se mučit nesměli, ale bylo povoleno mučit otroky. Obzvláště v antickém Řecku nebyli otroci považováni za lidi. Často se o nich hovořilo jako o nástrojích. Jeden autor o nich mluví jako o věcech s lidskou podobou, které ale lidmi nejsou. A mělo se za to, že jedním z mála způsobů, jak dostat z otroka pravdu, bylo tu pravdu z něj doslova vytáhnout. Historické záznamy obsahují mnoho detailů toho, jak skřipec na tělo působil. Tak krutě byl natažen rumpálem, že mu údy vypadly z kloubů. A Richard Windley postavil model jednoho z raných typů skřipce, aby si jeho vliv na lidské tělo ověřil. Jde v podstatě o dlouhý žebřinový rám, dva dlouhé podpěrné kusy s příčkami. Na tomto konci je umístěn hlavní rumpál, který vyvíjel pnutí nebo, chcete-li, tah. Jedním z hlavních prvků tohoto nástroje je tento systém ozubeného kola. Jde vlastně o zajišťovací zařízení. Jeho smyslem bylo to, že umožňoval stupňovat pnutí krok za krokem, takže každé další cvaknutí tohoto kola zvýšilo napětí i bolest toho ubožáka, který byl na skřipec přivázán. K Richardově experimentu se připojil traumatolog dr. Mike Edwards. Doufají, že zjistí, jak toto pomalé stupňování pnutí na tělo působí. Richard a Mike použijí k testování síly skřipce prasečí nohu. Prasečí koleno je vhodnou náhradou lidského kolene, protože struktura kloubů má u obou druhů podobnou pevnost a strukturu. Dej pozor, aby napětí působilo rovnoměrně. Ano, myslím, že
Ano, takhle to je fajn. A můžeme otáčet. James Dean, specialista na vytváření trojrozměrných schémat, využívá technologie speciálně navržené pro účely zkoumání vynálezů dávnověku. Tohle je prasečí koleno a když se na něj po odstranění kůže podíváme, uvidíme vnitřní struktury, které ho drží pohromadě. Nejprve můžeme vidět svaly a pak ve spodu máme kolenní šlachy. Na vrchu zároveň uvidíme kvadricepsy, tedy šlachy, které připojují svaly ke kolenní čežce, a pak také vazy, které mají za úkol držet kosti u sebe. Když budeme simulovat účinky skřipce a začneme na model vyvíjet napětí, vidíme, že jako první se proti této síle staví svaly. Svalová vlákna se stahují a snaží se udržet koleno u sebe. Když ale vyvíjíme tlak dál a podíváme se zblízka, sval se uvolňuje. Vlákna svalu se trhají a sval jako takový ztrácí schopnost smršťovat se a udržet koleno pohromadě, což jsou první znaky roztažení. Přestaň točit, něco se tu děje. A, něco prasklo. Něco prasklo, myslím, že to byla jedna tady z těch šlach kolenního kloubu. Ano, slyšel jsem, myslím, takové prasknutí. Určitě, rozhodně něco prasklo. Myslím, že brzo se to rozpadne úplně. Uvnitř kolene se teď nejspíš něco roztahuje. Roztoč to a jedeme dál. Viděli jsme, jak dalším tlakem vyvíjeným na koleno se nám podařilo odtrhnout kolenní češku od kosti, což způsobilo, že češka se uvolnila. Podíváme se víc zblízka. Na konci vazu, tady, vidíme Sharpeyova vlákna. Ta upínají vaz ke kosti a my je v podstatě z té kosti úplně vyrvali. V této oblasti je spousta cév a nervových zakončení, takže toto zranění musí být velmi bolestivé a krvavé. Když se opět podíváme z širšího pohledu, uvidíme, že jediné, co se tlakem vyvíjeným na koleno zatím neporušilo, jsou jeho pružné prvky, šlachy. I když se natáhly, jsou nepoškozené. Fajn, teď pomaličku. Vidím, jak se to natahuje. Praskne to. Praskne to, slyšíš? A je to. Jde to úplně snadno. A je to, prasklo to, prasklo. Podívej se. Dvě půlky. No, to je zajímavé, to jsem vůbec nečekal. Myslel jsem, že prasknou šlachy. A hele, co se stalo, je to zlomené. A to se zlomila ta kost? Ta kost se zlomila. Zlomil si ji. Pane bože. Kloub jako takový. Drží stále pohromadě. Drží stále pohromadě, ale tím tlakem praskla kost. Aha, zlomil jsem kost. Ano. Zlomil si ji tím tahem. Skřipec rozlomil kost, zatímco kolenní šlachy zůstaly neporušené. To odporuje jak dobovým záznamům, tak moderním předpokladům, neboť se má za to, že kost je tvrdší než šlacha. Ale co když to není vždy pravda? Mohlo tento překvapivý výsledek způsobit to, že skřipec zvyšuje své pnutí postupně? Vyvíjíme-li tlak dál, uvidíme, že nakonec se kost rozlomí a že praskne v místě růstové chrupavky, což je nejslabší část kosti tvořená novými tkáněmi. Protože skřipec stupňuje napětí postupně, pružné části, šlachy se sice natáhnou, ale zůstávají de facto neporušené. Oproti tomu nepružné součásti kloubu, vaz a kost, ty prasknou. Toto nové zjištění o jednom z nejrozšířenějších mučících nástrojů středověku lze vysvětlit. Protože šlachy jsou pružnější než kosti, postupným růstem napětí se natahují, ale kosti se lámou. Kdyby však skřipec strhnul jediným pohybem, šlachy by praskly a kost by zůstala neporušená. To bylo skutečně zajímavé. Nedopadlo to vůbec tak, jak jsem si myslel. Čekal jsem, že prasknou šlachy, ale ono došlo ke zlomenině. Myslím tedy, že jsme dnes učinili zajímavý objev. Ačkoliv dřív jsme si mysleli, že se na skřipci trhaly šlachy, teď víme, že se tam spíš lámaly kosti. Rozlomit takhle snadno kost na dvě poloviny, to skutečně mění můj pohled na to, jak skřipec na lidské tělo působí.
antickém Římě navrhl císař druh mučení, které mělo bavit davy v Koloseu. Říkalo se mu tunika molesta a ze své oběti udělalo živou hořící kouli. Ve starověku se masy často bavili podívanou na utrpení a smrt. Nejběžněji se tak dělo při římských hrách. Tyto obrovské akce pro diváky se pořádaly v amfiteátrech po celé Římské říši. Dochovaly se záznamy o velmi, velmi ohavných, velmi okázalých formách mučení. V mukách se umíralo přímo před očima diváků. V těchto důmyslných přehlídkách utrpení si obzvlášť liboval císař Nero. Mezi ostatními římskými císaři Nero neblaze proslul využíváním mučení při veřejných podívaných. Pořádal rafinované slavnosti utrpení. Nero se zapsal do historie jednou z nejkrutějších a nejefektnějších forem mučení v římských amfiteátrech. Mučením, které člověka změnilo v živou pochodeň. Záznam básníka z prvního století Lucília popisuje mučení navržené na příkaz císaře Nera. Říkalo se mu tunika molesta. Tunika molesta je obzvláště nepříjemnou připomínkou mytologické smrti Herkula. Podle legendy byl Herkules obelstěn a oblékl si otrávenou tuniku. Jed mu tělo spálil až na kost. Bolest byla tak nesnesitelná, že se Herkules zapálil. Římané si tuto scénu připomínali v amfiteátrech, kde byli odsouzenci přinuceni obléknout si tuniku, napuštěnou hořlavým materiálem a poté byli zapáleni. Jak se dalo u této podívané dosáhnout maximálního efektu pro diváky? Vytvořením výbušného a dlouho hořícího ohně přímo na živém člověku. Je těžké s jistotou přesně říct, jak tunika molesta vypadala. Šlo o látkovou tuniku, nejspíše ze lněné tkaniny, která byla napuštěná hořlavinou. Odborník na pyrotechniku Scott McIntyre zkoumá, jak hořlavý materiál mohl Nero k vytvoření dokonalé lidské ohnivé koule použít. Pokusíme se maximalizovat vizuální dojem hořícího oděvu. Můžeme vyzkoušet různé materiály a snažit se docílit co největších plamenů. Pokusíme se o co nejimpozantnější možnou podívanou. Bude potřeba docílit toho, aby se oheň na lněné tunice vzněl explozí a hořel bohatým plamenem. Nejobvyklejším hořlavým materiálem, který znali, byl petrolej. Ve starověkém Římě se už používal. Jde o velmi řídkou kapalinu, která vypadá jako voda, ale obsahuje hořlavé páry, které vylučuje při vysokých teplotách. To chytilo možná až trochu moc rychle a rychle to přešlo. Došlo tam sice k výbuchu plamene, ale dlouho to nehořelo. Sice to byl efektní pohled, ale trvalo to velmi krátce. Jeden historický dokument Foxova kniha mučedníků však hovoří o velkých a dlouho hořících plamenech. Některé přinutil obléknout si navoskované košile a nechal je ve svých zahradách zapálit. Nerovi pomocníci možná používali vosk nebo pastu. Zahuštěním hořlavé látky do formy pasty mohli do látky vpravit více hořlavého materiálu, čímž docílili delšího hoření. Tady mám zahušťovací činidlo. To snad ve spojení s petrolejem dokáže znásobit jeho efekt tak, aby se na látku podařilo dostat více hořlaviny. Prodloužila se doba hoření a zároveň se zachovaly původní vlastnosti. Okamžité zažehnutí a velké žluté plameny. Rovnou vidíme, že se chytá výborně. Pane jo, to se vzňalo okamžitě a podle všeho by mělo hořet mnohem déle. Je tam mnohem více paliva. Plameny jsou velmi divoké a šlehají skrz látku, takže by zřejmě šly hned na kůži. Hoří to 3x až 4x déle než předtím a pořád je tam spousta hořlavého materiálu. Jak jednou někoho takovým gelem natřete, už neunikne. Přilepí se, hoří a udělá z člověka živou hořící kouli. Scott vyvinul dokonalou tuniku molesta. Jak by ale působila na svou oběť a jak efektní podívaná by to byla?
Abychom to zjistili, Scott svůj vynález otestuje na člověku, kaskadérovi Steveu Trulliovi. Myslím, že nejděsivějším na tom nechat se jako kaskadér zapálit je to, jak se uvnitř vás zvedá strach. Je to pudový strach. Panikaříte, chce se vám křičet, řvát, pobíhat a součástí kaskadérského umění je pokusit se to ovládnout. Steve se chystá na to, že se nechá celý zapálit. Má na sobě 5 vrstev žáruvzdorného oblečení. Žádný materiál ale není zcela ohnivzdorný. Petrolejový gel nebyl na člověku použit 1000 let a jakmile ho zapálíte, stane se neovladatelným. Fajn, uhasili jsme tě, Steve. Jaké to bylo? Úžasné. Cítil jsem, jak uvnitř mě roste strach. Plameny mi šlehaly před obličejem. Nedovedu si představit, jaké to muselo být pro někoho, kdo opravdu hořel. Je to nepředstavitelné, že někdo byl jen v té tunice. Myslím, že převládala snaha dostat plameny z tváře, to je pudové nutkání. Myslím, že všichni, na kom tuniku molestu zapálili, pobíhali ve snaze zbavit se plamenů v obličeji. Po zapálení se ty plameny vzňaly tak rychle a do takové výšky, že mě to překvapilo. Okamžitě vznikne obrovská ohnivá koule, ne postupně, ale naráz a všichni jsou v šoku. Test dokazuje, že je možné vytvořit velkou žhavou kouli, která hoří až minutu, agonizující podívaná. Bylo to jiné než většina kaskadérských kousků s ohněm, které jsem zažil, protože od začátku, od chvíle, kdy přišla tahle nabídka, jsem věděl, že tohle se skutečně dělo a celou dobu jsem si toho byl vědom. Bylo to tedy jiné, svým způsobem náročnější a přinutilo mě to víc se snad nad celým tím procesem zamyslet. Bičování bylo v dřívějších dobách obvyklou formou trestu. Bič je a vždy byl velmi účinným prostředkem působení bolesti, ať už mělo jít o trest nebo o mučení. Právě jeho jednoduchost je jednou z jeho skvělých vlastností. Nejpopulárnější bylo v Římské říši. Římané měli bičování podle všeho v oblibě. Slavným příkladem je bičování Ježíše Krista na jeho křížové cestě. Mrskání bylo velmi obvyklým druhem trestu. Jeho obliba vedla k vývoji technologie biče. Nejobávanějším ze všech byl škorpion. Na konci byly kovové uchytky ve tvaru háčku s ostrým koncem, takže šlo o velice zákeřný nástroj. Když se háček zabodne do masa a pak je stržen zpátky, snadno si představíme, že může působit dost nepříjemné poranění. Dokázal škorpion strhnout kůži ze zad, nebo se dokonce prokousat až na kost. V Římské říši mohly být tresty vykonávány jen v souladu s přísnými zákony. Zvláštní pravidla stanovila, že bylo povoleno maximálně 40 ran. Když někdo překročil limit 40 ran, mohl být potrestán. Při více než 40 ranách hrozilo, že potrestaný zemře. Často se dělalo to, že udělili jen 39 ran, aby se pojistili pro případ eventuálních chybných počtů. Richard Windley společně s traumatologem Mikem Edwardsem odhalí, co tělu způsobilo 39 ran škorpionem. Účinek biče otestují na kůži mrtvého prasete. Prasečí kůže je velmi podobná lidské kůži, neboť kůže i tkáně jsou u obou druhů blízce příbuzné. Richard udělí 39 ran škorpionem. Na kůži prasete se neobjeví žádné modřiny ani krev, protože nejde o živou tkáň, ale fyzický účinek bičování bude i tak možné odhalit. Tady vidíme velkou spoustu malých, asi 1 cm tržních ran. A tady vidíte jednu docela hlubokou ránu.
Z konstrukce háčku je vidět, jaký účinek měl po zabodnutí do tkáně a následném vytržení, při kterém tkáň roztrhnul. Kdyby šlo o živou tkáň, tak předpokládám, že by už krvácela. Jistě, všechny tyto ranky by nepochybně krvácely, sedřená kůže by byla plná krve. Zákon omezující trest bičování na 39 ran se však nevztahoval na všechny. Ti, kteří byli odsouzeni k ukřižování, byli bičováni téměř až k smrti. Co by se tedy stalo, kdyby škorpion zasadil více než 39 ran? Postupně by asi začal kůži odtrhávat. Myslím, že s něčím takovým bylo možné se dostat až na kost a strhávat kusy masa z žeber. To byl osud tisíců mužů a žen, kteří byli v Římské říši ukřižováni. Předtím, než je pověsili na kříž, museli podstoupit nespočet ran, které jim šly až na kost. O několik staletí později se ve středověké Evropě využívala další forma krutého trestu, která, jak se věřilo, odpovídala zločinu. Když se někdo provinil lží nebo rouháním, vhodným trestem byla hruška muk. Tato hruška byla potupou, útokem na lidské tělo. Ústy dýcháme, jíme, komunikujeme. A tato hruška všechny tyto funkce znásilňuje. Šlo o železný kovaný nástroj, který se stával ze 4 plátků připevněných ke středovému šroubu. Uzavřená se velikostí a tvarem podobala hrušce, ale otáčením rukojeti se plátky pomalu rozevíraly. Rozvinula se směrem ven do trojnásobné šířky. Mnoho jich stále existuje, ale nedochovaly se žádné záznamy o tom, co tento nástroj tělu způsobuje. Ve vynálezech dávnověku nás bude zajímat nejen to, zda mohla hruška roztrhnout ústa, ale také zda hrůza a bolest, kterou způsobovala, nemohla vést k zástavě srdce. Forenzní zubařka doktorka Catherine Adamsová prozkoumá působení hrušky muk na ústa. Při mučení jde do značné míry o hrůzu z toho, co se bude dít. Něco vám dají proti vaší vůli do úst. První překážkou mučitele byly zuby. Jen váha tohoto nástroje pravděpodobně musela některé zuby vylámat. Zuby jsou vybaveny ohromným množstvím nervových receptorů, takže takové poškození způsobovalo nesmírnou bolest. Jakmile byla hruška uvnitř úst, šlo o to ji rozevřít tak, aby její listy rozpínaly čelist. Listy spočívaly na vnitřní straně zubů a tlačily je dál a dál od sebe. Zuby se nakonec vylomily z lůžek. Pokud vám někdy zubař trhal zub, znecitlivěl vám předtím nervy, ale představte si, jaké to muselo být bez umrtvení. Roztahováním hrušky se čelist nakonec vymkne. Prostor vzadu v ústech tedy musel natéct a je možné, že se tím začal uzavírat průchod vzduchu. Ucpání úst, šok a stažení průdušnice čím dál tím víc stěžovalo dýchání. To vedlo hypoxii, sníženému množství kyslíku v krvi. Hypoxie působí zásadním způsobem na lidské tělo. Hlavní orgány, především mozek, nejsou dostatečně okysličené. Po několika minutách vede takový stav k zástavě srdce. Inkvizice odsoudila ve středověku tisíce osob ke smrti upálením na hranici. Zemřely ale tyto oběti na popáleniny, nebo byla smrt způsobena samotným vdechnutím plamene? In future air wars, technology will prevail. Stealth. There are two types of fighters, stealth fighters and targets. Control systems. The helmet is the primary flight instrument. And ultra-long range detection. The potential is virtually limitless. But human pilots will still feel the heat of battle.
There will be dogfights in the future. It's guaranteed. Dogfights of the future. Coming soon on History. From ancient to modern. This is like riding a train on a racetrack. From dark. We're looking for witches. To light. 100 billion times as bright as the sun. From the depths. Unbelievable. To the heights. Just come over top. Let's go. Join us on a journey with the heroes of the past. The SAS have a vital mission. And the heroes who make history today. People have been killed doing this. From life. What started creation itself? To death. We're tantalized about our own destruction. Experience the adventure with history. V středověké Evropě vládla krutou rukou inkvizice. Inkvizice byla ustanovena římskokatolickou církví, aby likvidovala odpůrce a kasíře. Ti, kteří byli shledáni vinnými z víry odporující katolicismu, se podle tehdejšího názoru provinili proti Bohu a církvi. K smrti byli odsouzeni tisíce lidí. Upálení bylo považováno za milost. Věřilo se, že skrze plameny, takovou ochutnávku pekelného ohně, existovala jistá malá šance, že by se oběť mohla dočkat vykoupení a spásy. Vrchnost jim tím dávala šanci na věčný posmrtný život v nebi, neodsuzovala je k věčným plamenům pekla. Zachovalo se mnoho historických záznamů popisujících poslední chvíle těchto obětí. Přetrvává však jedna zásadní nejasnost, jak vlastně oheň osoby na hranici zabíjel. Uhořeli pomalu k smrti nebo zemřeli následkem vdechnutí plamene. A v roce 1555 byl reverend John Hooper, gloucesterský biskup, upálen na hranici za to, že odmítl konvertovat od anglikánské církve ke katolicismu. Podle záznamů zůstal na hranici dlouho při vědomí a modlil se, ještě když jeho tvář začernil oheň. Očitý svědek poskytl záznam o tom, jak zemřel. Ještě když měl tvář úplně černou od plamenů a jazyk napuchlý, rty se mu stále hýbaly, dokud se nepřiškvařily k dásním a rukama se byl doprsou. Tohoto svatého mučedníka oheň stravoval déle než 3/4 hodiny. Může ale v takové situaci lidské tělo zůstat naživu 45 minut? Zemřel dříve, ale než oheň pohltil celé jeho tělo, mohlo to trvat kolem 45 minut. Podle mě je pravděpodobnější, že to jen vypadalo, že pohybuje rty, neboť teplo kůži stahuje a rty se tak při pálení hýbaly. Když člověk hoří, stahují se mu také klouby, takže předpokládám, že to, jak se bije do prsou, byly ve skutečnosti stahující se lokty, působící dojmem, že ruce bijí do hrudi. Pozorování bylo správné, ale jeho interpretace nebyla úplně přesná. Mick Flanagan, vyšetřovatel požáru u hasičské služby v Jižním Walesu, zkoumá tento druh trestu a snaží se určit přesnou příčinu smrti. Oheň může člověka ohrozit dvěma způsoby, popáleninami nebo vdechnutím plamene. Horko může být tak ohromné, že způsobí popáleniny vnějších vrstev kůže a přes živou kůži pak může zasáhnout i vnitřní orgány. Další hrozbou je vdechnutí plamene, který spálí dýchací cesty, ty napuchnou, uzavřou se a znemožní dýchání. Mick postavil 3 typy hranice, které se při popravách používaly nejčastěji. Na první naskládal dříví do výše hlavy, na dalším je dříví srovnáno do kola. U třetího je dříví rozmístěno kolem středu. Předpokládá se, že na tomto typu hranice zemřel reverend John Hooper. K určení příčiny smrti bude Mick sledovat výšku plamenů a teplotu na každé hranici.
Když bude teplota překračovat 60 stupňů Celsia neboli 140 stupňů Fahrenheita po dobu déle než 15 minut, bude jasné, že oběť zemřela uhořením. Pokud ještě předtím plameny na hranici dostoupí výšky hlavy, oběť zemřela vdechnutím plamene. Téměř okamžitě je z jedné z hranic k dispozici údaj. Vzhledem k postavení dříví na této hranici vyšlehl jeden plamen okamžitě k úrovni, kam jsme umístili senzory. Oběť by byla velmi rychle pohlcena ohněm, což znamená, že by vdechla plamen. Vdechnutí plamene by záhy způsobilo jejich smrt. Při vdechnutí plamene se poškodí výstelka dýchacího traktu. Pokud stupňující se horko poškodí hrdlo, to opuchne a může znemožnit vdechování a průchod vzduchu do plic. Oběť by zemřela udušením. A pokud by plamen zasáhnul ještě dál do plic, způsobí také zánětlivou reakci a v plicích se nahromadí tekutina, takže se de facto můžete zadusit vlastními šťávami. Osoba na hranici se dřívím do výše hlavy by tedy zemřela do 2 minut. Ale co typ hranice, na které zemřel John Hooper? Osoba na této hranici by nyní prožívala strašlivé utrpení. Na nohou by se jí pálila kůže, plameny by šlehaly až ke stehnům a spodním partiím těla. Poškození by se stávalo vážnější, čím déle by byl člověk ohni vystaven. Popáleniny jsou klasifikovány od 1. do 3. stupně. Popálenina 1. stupně je způsobena pouze zahřátím epidermis, jejímž výsledkem je zčervenání kůže. Popálenina 2. stupně je bolestivější, protože zde se vrstva epidermis, povrchová vrstva kůže, od spoda oddělí a tvoří se puchýře, které mohou být velmi bolestivé, protože puchýř kůži napíná. A nakonec popálenina 3. stupně. Ta znamená spáleninu do hloubky, která zasahuje nejen vrstvu epidermis, ale také škáru. Za této situace je pokožka mrtvá a tuk se svaly i orgány pod ní jsou poškozeny. Oběť je stále naživu a při vědomí, zatímco spodní část jejího těla hoří. Toto utrpení trvá jen pár minut, dokud se plameny nedostanou k obličeji. Došlo by ke vdechnutí plamene a stejně jako u oběti na první hranici ke spálení vnitřku dýchací trubice, což by rychle přivodilo smrt. Po 5 minutách by tedy obě dvě oběti zemřely na následky vdechnutí plamene. U osoby ve středu ohnivého prstence by to trvalo ještě dalších 10 minut a zemřela by na následky popálení 3. stupně. Teplota na této hranici dosahuje už několik minut 60 stupňů Celsia a osoba zde by utrpěla rozsáhlé popáleniny po celém povrchu těla, neboť oheň by ji obklopoval. Plameny by se jí nedotkly, ale intenzivní sálání ohně by způsobilo rozsáhlé popáleniny. Do 15 minut všechny oběti umírají. Příčiny smrti se však liší. Zjistili jsme, že na 1. a 2. hranici by oheň své oběti zabil následkem vdechnutí plamene, zatímco v případě 3. hranice by příčinou smrti bylo horko. Moderní analýza odhalila, na co lidi na hranici skutečně umírali. Toto zjištění může vrhnout nové světlo na smrt reverenda Johna Hoopera. Dobové záznamy ho zobrazují na hranici, jejíž střed byl obložen dřívím. Pokud tyto výjevy odpovídají skutečnosti, pak utrpěl nejprve závažné popáleniny nohou a o několik minut později došlo po vdechnutí plamene k poškození dýchací trubice. Reverend John Hooper by se pak ve skutečnosti utopil tím, jak se mu plíce zaplnily šťávami. Snad nejstrašlivější forma mučení v historii byla záměrně uspůsobena tak, aby bylo utrpení co nejdelší. Její tvůrce vládl středověké Transylvánii a přezdívali ho tam ďábel. Jeho skutečné jméno bylo Vlad Drákula. Nabodávání se provádí už nejméně 3000 let, ale jen jeden člověk dovedl tuto mučící metodu do hrůzného extrému. Vlad Drákula, známý také jako Vlad Nabodávač. Vlad se zapsal do paměti lidí svou výjimečnou krutostí.
Jeho legendární krvežíznivost podnítila vznik drákulovského mýtu. Pozdější generace si ho spojovali s živými mrtvými, s vampýrismem, ale původní Drákula byl mnohem děsivější než cokoliv, co později vytvořil Bram Stoker, Hollywood a jiní. Vlad Drákula nabodával své oběti tím nejdrastičtějším způsobem. Vladova nejoblíbenější metoda nabodávání byla hrozivá. Prováděl ji vertikálně. Vsunul kůl do řítního otvoru, takže prošel přímo středem těla a vyšel ústy. Nejstrašnější je to, že oběti umírali tak dlouho. Kůl procházel tělem tak, že smrt se nedostavila okamžitě. Bylo to záměrné mučení. Historické záznamy uvádějí, že nabodnuté oběti přežívaly hodiny nebo dokonce dny. Odborníci tyto popisy zavrhli s tím, že jde o báchorky. Může ale moderní věda dokázat, že je možné probodnout člověka středem těla tak, aby oběť přežívala až 2 dny? Kriminolog a historik Marion True se vydává do srdce moderního Rumunska, aby 500 let po jeho smrti objevil skutečného Drákulu. Vlad Drákula byl ve středověku jedním z několika vládců Valašska v dnešním Rumunsku. Středověk byl zvrácenou dobou, kde byly krutosti na denním pořádku. Vlad ale podle legendy zašel ještě mnohem dál. Toto je téměř jistě typ kůlu, který používal Vlad na bodávač. Je vyroben z borovice. Valašsko je plné borovicových lesů. Součástí jeho vojsk byl tým mužů nazývaných Amlové. Jejichž úkolem bylo hledat v lesích takovéto rovné stromy. Takový strom pak pokáceli a konec zašpičatili. Tento konec přišel do země a podle mě 4 mužové mohli něco takového zvládnout skutečně rychle, za několik minut. Tenhle konec tedy přišel do lidského těla. Mohl ale Vlad vynalézt způsob, při kterém jeho oběti na kůlu trpěly hodiny nebo dokonce dny? Traumatolog dr. Mike Edwards a grafik trojrozměrných schémat James Dean prošetřují toto zdánlivě nemožné tvrzení. Když kůl prochází pánví a břišní dutinou do hrudníku, všechny tyto oblasti jsou velmi bohaté na cévy, nervy a orgány. Pravděpodobnost, že bude některý z těchto životně důležitých prvků zasažen, je nesmírně vysoká. Dojde-li k poškození významné cévy nebo orgánu, nastává rychlá smrt. Smrt by pravděpodobně přišla do několika minut. James a Mike nabodnou na kůl počítačem simulované tělo, aby zjistili, zda od řitního otvoru k ústům vede cesta, jí se lze těmto choulostivým místům vyhnout. Existuje-li taková cesta, pak je možné, že ji objevil i Vlad a že tím pádem vyvinul metodu nabodávání, která prodlužuje umírání. Použijeme trojrozměrný model těla. Můžeme si prohlédnout kosti, jsou vidět orgány, jsou vidět cévy. S tímto tělem můžeme v trojrozměrném prostoru manipulovat a ověřit si, zda je možné najít cestu, kterou by kůl mohl projít. Kůl máme tady. Zkuste ho vložit sem na úroveň asi 5. bederního obratle. Sem někam. Přesně tady. Kůl prochází pánví. Pokud poškodí některou z hlavních cév, dutou žílu nebo aortu, oběť během několika minut následkem vnitřního krvácení zemře. Teď pokračuj s kůlem o něco výš. Kůl prochází za močovým měchýřem, ale před důležitými cévami. Pokud s tímhle, řekněme, Vlad experimentoval, tak zjistil, že lidé umírají velmi rychle a tak se dost možná rozhodl pozměnit úhel tak, aby se těmto cévám vyhnul. My jsme se teď hlavním cévám vyhnout dokázali. V této fázi tedy oběť neutrpěla žádné smrtelné zranění. Kůl ale musí následně projít střevy. Tady by došlo k propíchnutí. Podle mě se zde tomu nelze vyhnout.
Není možné, aby kůl prošel až nahoru a nic nepoškodil. Zdá se nemožné, aby byl někdo takto nabodnut a nedošlo k perforaci střeva. Zranění, po kterém se do břišní dutiny vyplaví bakterie, což vede k infekci a do 2 dnů nastává smrt. Musela to být neskutečná bolest. A mysl, která by něco takového chtěla způsobit, to je nepředstavitelné, co? Vlad vyrostl v drsném světě. Valašsko válčilo s Turky a Drákula byl jako dítě vězněn. Drákulu od jeho 12 let věznili Turkové a v jejich rukou zakusil krutost. Vzhledem k životu na tureckém dvoře je dost možné, že byl pohlavně zneužíván. Tohle vnímal jako způsob pomsty. Tu myšlenku pohlavního zneužití si mohl ve své mysli přetvořit v myšlenku nabodávání, a to poznamenalo celý zbytek Drákulova života. Kůl prošel polovinou těla oběti a ta je překvapivě stále naživu. Může dýchat a krev stále koluje tělem, takže 2 životně důležité funkce jsou zachovány. Nyní musí Mike a James vést kůl kolem srdce a plic. Kdyby se kůl naklonil o něco víc dozadu a prošel srdcem, tak do několika minut by nastala smrt. Velmi rychle. Podle mě musíme maximalizovat prostor mezi srdcem a zadní stranou hrudní kosti, což pak umožní, aby kůl mohl jít dál, zatlačil srdce dozadu a přitom ho nepoškodil. Hrudní neboli prsní kost by kůl odklonila směrem dozadu. Dře o vnitřní stranu hrudní kosti. Plíce jsme nepoškodili, ale i tak musí kůl způsobovat problémy s dýcháním. Dýchání musí být podle mě velice obtížné a namáhavé. Posuneme ten kůl o něco dál a zjistíme, jak moc bude zasahovat dýchací trubici. Myslím, že oběť by asi cítila, pokud by byla stále naživu, cítila by, jak tady ten kůl prochází. Přirozenou reakcí by bylo zaklonit hlavu a umožnit tak, aby kůl prošel skrz. Posouváme ho dál a dál. Teď ho prostrčíme skrz. Aby oběť přežila, dýchací cesty musí být průchodné. A myslím, že v téhle fázi, kdy kůl prochází hrdlem, je už jasné, že oběť nepřežije, protože dýchací cesty jsou zablokované. Na první pohled se zdá nemožné, aby oběť na kůlu přežila několik dnů. Ke smrti by došlo udušením. Čím se ale něco napadlo? Když o tom tak přemýšlím, ta špička mohla být mnohem delší a v tom případě by byla část procházející hrdlem a ústy mnohem tenčí. Pokud by byla zašpičatělá část na konci kůlu uší, nezablokovala by dýchací trubici oběti a nebránila dýchání. Pokud tomu tak bylo, historické záznamy by skutečně mohly mluvit pravdu. Zatímco James a Mike pokračují ve zkoumání, Marion se nachází v místě Vladova nejhrůzostrašnějšího vítězství. Toho dosáhl v roce 1462, kdy vedl Valašsko ve válce proti Turkům. Vojsko měl oproti Turkům pouze třetinové. Turci byli dobře vycvičeni, měli dobrou disciplínu i organizaci. Vladovo vojsko ničím takovým nedisponovalo. Jeho poslední šancí byla šoková taktika. A zde na tomto poli nabodl na kůl podle některých záznamů až 20 000 lidí. Někteří z nich byli zajatí Turkové, ale většina byli jeho vlastní lidé. Byli to muži, ženy i děti. Když to Turci uviděli, okamžitě se zarazili. Mehmed II., který je vedl, užasl hrůzou. Podle některých záznamů otočil svého koně a rozjel se zpátky, následován svojí armádou. Pole nabodnutých muselo být nejdramatičtějším a nejmocnějším využitím mučení k zastrašení, které kdy svět měl možnost vidět. Tento děsivý masakr měl na svědomí Vlad. Co když však ta hrůza byla ve skutečnosti ještě horší? Co když Vlad podnikl takové kroky, aby těch 20 000 lidí na kůlu udržel naživu? Když kůl procházel ústy, byl příliš široký a během několika minut by oběť zadusil. James tenčuje špičku kůlu a pokusí se tak nechat dýchací cesty průchodné a zpomalit smrt. Hned vidíme, že v tomto případě není průchod vzduchu příliš omezen. Oběť může klidně přežít.
Takže tohle podle mě Vlad dělal. Dost možná jsme teď objevili něco nového. A je dost dobře možné, že se mu něco takového podařilo. Taky si myslím, když to takhle otočíme, je jasně vidět, že kůl mohl bez problémů projít tělem, řitním otvorem nahoru až po hrdlo. Myslím, že ty dobové texty bychom tedy měli začít brát opravdu vážně. Vlad zabil tisíce lidí nabodnutím na kůl. Vzhledem k tolika obětem si snadno představíme, že experimentoval s různými tvary a rozměry kůlů a různými metodami, dokud nevyvinul nejvleklejší a nejbolestivější možný postup. Původně jsem moc nevěřil, že by to bylo možné. I když jsem to viděl při té trojrozměrné simulaci, nevěřil jsem svým očím, ale teď už věřím. Mýty o Vladově výjimečné krutosti by tedy překvapivě mohly být pravdivé. Tisíce mužů, žen i dětí, které Drákula zabil možná nabodnutí na kůlu, trpěli až 2 dny. Ve vynálezech dávno věku jsme vám ukázali, jak fungovaly podivné, záhadné a důmyslné mučící nástroje a jak dávní mučitelé využívali svých znalostí technologií a anatomie, aby vyvinuli ty nejhrůznější metody. Nejtemnější část lidské představivosti ve spojení se silou lidské vynalézavosti splodila nečekaně rafinované mučící nástroje dávno věku. Vyrobil History v roce 2009.